Fanoušci, vítám vás u nového videa. Tentokrát se jedná o unboxing této krásné kamery od Mio.cz, který mi ji dneska dodali. Zároveň vidíte v pozadí další kameru od Mio. To je soutěžní kamera, která přijde výherci. Vlastně to vypadá takhle. Taky mi ji dali Mio.cz na soutěž. A asi můžeme jít přímo na unboxing. Tadyhle už vidíte, že prostě jsem se na to koukal, tady vidíte držák na sklo, tak součástí této kameře. A jdeme rozdělávat. Tak. Tadyhle na nás koukne krásná kamera. Tady na začátku vidíte, to je logo od Mio.cz. Tadyhle tak, deškem, tak. My ji asi vytáhneme takhle nejdřív a koukneme si, co je tady dole ještě dál. Tadyhle kabel dostatečně dlouhý, myslím, že žádný problém. Pak tady k tomu jsou příručky, jak se to používá a podobně. Tady vidíte, jak se to dá protahovat do auta, jak se dá kabel dávat. Že nemusíte to mít prostě, že se vám to nemusí prostě plíst v zorným poli řidiče a podobně. To je dobrá věc. Tak to vypadá samotná kamera. Myslím, že kráska. Ještě s folií. Tak, to je vše. Myslím, že to bude dobrá kamera. Za chvilku půjdete z auta. Můžete se těšit na záběry. Očekávám nejlepší. Včera jel, to by se tady líbilo.
Tak to je, vole. Třeba šel zkusit. Pak ten se z ní zbě hustej. Ty právě, tak to sobě na brzdy zastu. Tak ty zatáčky. Nerad bych, aby mě to někde potkalo za dost hodí dolů. V 50, třeba 60, v 70. Yeah.
úplně uhnout. Takže doufám. Se urazila. Ty vole, viděl jsi to? Jelika se urazila. Tak jak to zposral. Teď ti udělám problém. Jo, brka. Nevypneš. Ty vole, co sajím se? Jak ovečky. Jeden oproti směru a za ním všechny další. No, nějaký tam cíl.